Takže čest lidi, tady je Clary.cz a vítám vás u pranku na mýho baráku. Na mýho baráku má potkána a musím dělat, protože prostě, že já nevím kde je, a teď jdeme na to lidi. Prostě jde prank o mýho bráchu, prostě na mýho bráchu. A skrz on má potkána Shady a budeme dělat, že není, že jsme jí utekla, jo, takže jdeme na to. Kálo, kde máš Shady? Někde tady je, si se. A kde ty dobila? Tamhle hovno, takže když nebude daleko. A kde jako je? Já ji nemůžu najít. To se vám dívala ještě u nás, asi není. On tady není. Jo, fakt. A dobočku lej. It's a prank! Ven! Ty do prdele, já tady v těch trnkách ti která vypadla na. Shady. Tady je. To byl Frank? Tady. Filmíš? Takže tady jste mohli vidět takový mini prank. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte like, pokud ne, tak klikněte koment, odběr, a něco, takže a mějte se hezky, zdarec.